nemocnice, jsem báječná. To bych netvrdil. A tak jeď. No proč to zas nejede? A co tu dělají? Ty krytý vozy? O ne! Ne, ne! Dneska ne! Dneska ne! No, páníčka! Zejdostene, co se to děje? Musíme o to pryč, než bude pozdě! Obklíčili nás po vozy! Jsme v pasti! Ne! Myslím, že dnešek začíná hezky. Městečko záhad. V českém znění Robert Hájek, Pavlína Kostková-Dittertová, Ota Jirák, Tomáš Racek a další. Překlad Vojtěch Kostiha. Texty písní Pavel Smíral. Produkce Marek Hrazdil, Majda Holubcová. Zvuk David Tomášek. Hudební režie Ondřej Izdný. Dialogy a režie Petra Jindrová. Potrhlý poklad. Páni, městečko se změnilo. Den osadníků. Pozor, sklo, neseme špinavé sklo. Ach jo, je den osadníků. Každý rok se místní buraně převlečou za idioty a slaví den založení městečka Záhad. Vítejte v roce 1863. Já ti dám ty jeden zkřete. Koukejte, výroba svíček. Páni, rejžování zlata. Berete si zde přítel.